Ve středu 16. listopadu se v městské knihovně prostřídali prvňáčci všech základních škol ve Štětí. V přízemí knihovny se totiž děti postupně zúčastnili besedy se spisovatelkou Markétou Harasimovou. Ta má na kontě mnoho knih pro dospělé, ale i dvě knihy pro nejmenší. Kočkohrádky s kočičkou Ťapičkou je oblíbené představení s mini divadélkem. Je interaktivní a i ty nejmenší dokáže vtáhnout do děje. Jsem spisovatelka, scénáristka, dělám knižní divadýlka pro děti, taky mimo jiné, i když píšu knížky především teda pro dospělé, mám jich na kontě asi 24, ale napsala jsem teda i dětské knížky pro ty nejmenší čtenáře z deníku Kočičky Ťapičky a Koťátka Kočičky Ťapičky, ke kterým jsem právě připravila knižní divadýlko Kočkohrádky, které tady dneska probíhají. Práce s dětským publikem je o to náročnější, že je potřeba udržet pozornost tak malých dětí na delší dobu. Program tak musí být zajímavý a děti zaujmout. Tím, že je to vlastně divadelní formou, že je to i s tím kostýmem, že prostě se tam různě pobíhá a tak dál a není to čtení, tak ty děti celkem tu pozornost krásně drží a dokonce si i pak pamatujou, co se jakoby dělo, je to takové interaktivní, takže i odpovídají a pamatujou si, co se vlastně v tom divadelku děje, což je pro ně takové jako asi možná zajímavější, než kdyby jenom poslouchali čtení. Když mám třeba kulturní dům, kde já nevím 70, 100, 120 dětí, tak si to ty děti až tak úplně neužijou, nedostane se na každého třeba při tom, když se na něco ptám, nevidí tak dobře, takže ideální ta skupinka je do těch 30 dětí plus minus. To je si myslím, že taková, aby dobře viděli, dobře slyšeli a nebyli příliš daleko od toho dění. Představení bylo parafrází dětského světa do světa kočičího, kde se děti mohly i poučit. V knihovně však neproběhla jen beseda, ale i slavnostní křest nového maskota dětského oddělení. My jsme už někdy loni na podzim tady udělali anketu v knihovně pro děti. A vlastně jsme po nich požádali, chtěli jsme po nich, aby nám vymysleli pro toho skřítka jméno. Sešlo se nám spoustu hezkých návrhů, ale nakonec jsme jako různě vybírali, vyřazovali, pak jsme se k některým návrhům vrátili a nakonec to vyhrál teda skřítek Vendelín, protože se nám to líbí, tak to hezky zní, bude se nám tady hodit. Takže ten skřítek Vendelín teďko tady bydlí u nás v knihovně a bude tady vlastně provázet děti veškerýma akcema. No a my jsme dneska spojili tu akci, vlastně využili jsme toho, že přišla paní spisovatelka Hrazimová a poprosili jsme ji, jestli by nám toho skřítka slavnostně nepokřtila. Takže dneska ho tady křtíme. Skřítek Vendelín se na vás tedy moc těší a rád vás všechny milé děti v knihovně přivítá.